První zmínka o Čáslavi pochází z poloviny 11. století a dá se předpokládat, že zdejší hradiště založili Slavníkovci, konkrétně bratr svatého Vojtěcha. Nedaleko tohoto hradiště na jedné z hlavních středověkých obchodních cest spojujících Čechy s Moravou bylo o 2 století později Přemyslem Otakarem II. Na zeleném drnu založeno město Čáslav.